jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme Venmaki Obby, takže děkujeme za další Venmaki Obby. A zatím to vypadá velmi zajímavě. Jsme v nějaký džungli. Ano, je to bobří. Takže když tak tady děkujem Dočovi. Dočovi? No, víte, mají dog. A jo, já nebo. No, ale já jsem přečetla tu jako přezdívku, chápeme se. Jo, takhle. Doufám, že se nám to samozřejmě bude líbit a doufám, že to nebude až tak těžký. No. Protože to bych byla fakt nerada. No hned na začátku vidíš tohleto, že jo? Ale to není, mě vadí, když to je, jak to říct, jo, tohle bylo celkem daleko, ale když je to nad sebou a není tam žádný prostor na skákání, to, jo, to nemám chápu, ráda. To chápu. Jo, celkem velký skoky, co si budem. A jo? Moje oblíbený koule. A já koukám napravo v té tabulce, tam je nějaký timer nebo co, jakože čas? Jo, vypadá to, nevím, proč tam mám trojku. Já tam mám trojku a ty nic právě. Jo, tak já vidím zase u sebe trojku, u tebe nic. Aha. Okay. Nevadí. Pár lava jumpů neuškodí, lava jumpů. Jo, on počítá to, že lava, jasně. Myslím, no jasný. Je to vždycky spíš, protože to je laser. A jo, může se to asi brát i více způsobama. Jo. Tohle vypadá. Vypadá to samým. Já jsem si toho nevšimla. Já taky a ne. Až pak, když ty ses vlastně, jak to říct, rozpadl. Rozpadl jsem se, ano. Mám to. Hele, ale má to strašně hezkou texturu, teda mi se to aspoň tak líbí. Dobrý, mám to. Dobrý. A ne, naše Vendo oblíbený, fakt oblíbený stěny. Já už jsem spadl. Já taky. Počkej, kdo nám to počítá smrti. Tak to je dobrý, tak to se mi začíná líbit. No, já nechci říkat, ale spíš tebe by se to nemělo líbit. Do prčic. Já to právě říkám, že tobě by se to nemělo líbit, no. Ale nevadí. Jsme na začátku sice, ale to půjde. Já už to mám. Nevím, já asi já se asi musím naučit zase tohle skákat. No, ne, to půjde. Já to zvládnu. Dobrý, jeden mám za sebou, druhý, nevím, asi předtím prostě to byla jenom nějaká blbá, nevím co, náhoda. A řekla bych, že Venda mě ještě s těma kilama dostihne. Ne. Já si myslím, že jo. Ne. Já si myslím, že jo. Zase láva. Budem tomu říkat, že to je láva. Dobře. Řekla bych, že ty vogo. Teďka jsem se ani lekla, že tady bude strašně malý prostor třeba nebo tak. A vyber si oblíbenou, dá se to ochcávat? Nevím, zkusím žlutou. Dobrý. Jo, dá se to ochcávat. Jo, dá se to ochcávat. Ta-da-da-ta-ta. Krása. Dobrý. Stačilo si jenom počkat a už to dáte. Oh, co to je tohle? No počkej, spadni dolů a... Vyskákej. Počkej, VTF, já nemůžu nahoru. Co to je? Dobrý. Jak jsi to udělala? Ps, nebudu říkat svoje triky. Hele. Kouzelník nikdy neříká svoje triky. Takže budeš muset Vendo asi umřít, no. Díka, už jsem teďko chcípnul a díky, no, to tam nahoru nejde. A proč skážeš až dolů? Jak to máš přeskočit? No neskákej až dolů, ti poradím. Já tady říkám, na tebe počkám. Ale jak to mám přeskočit, když to nejde, když je to moc dlouhý? Ale to přeskočíš. Ne, dneska skoč třeba do poloviny. Neskákej dolů, ale do poloviny. Tam se zastavíš. OK, počkej. Já spadnu až dolů. Ale nespadneš. Nikdo. Ale protože jsi skočil až dolů skoro. Ne, já jsem si jel právě na tu stranu. A byl jsem v polovině a sjel jsem až dolů. No tak neskákej a sejdi tam. Dobře. Jsem zase na tom stejným. To mám jít vstát a udělat ti to vedle k počítači? To znělo divně, ale myslela jsem tu hru. Jako, já nevím, jako se podívej sama, já prostě fakt jenom na tebe... jdu. Hele, vidíš? No a teďka skákej. A jsem dole. Ne, ty jsi nějaký divnej, ne? Tak dejte mi chvilku, já dokud jdu mu to udělat.
tu hru. Tak, Mendouš je za tou těžkou částí. Musí se nechat, že fakt můžete se všimnout, že už má 11 smrtí a fakt nám to dlouho trvalo, nebo respektive mě to dlouho trvalo. Ale nakonec jsme to zvládli. Chtěla jsem být společnýma silama, ale... Nebo to makina dělala na schvál, jenom chtěla, abych měl víc smrtí. Ne, viděl jsi sám, že mi to fakt nešlo. Jo, a ještě mi na schvál potom na just šlápla na nohu. To se stane. Nebo ne, máš moc velký nohy. Nesvalíte na mě na ty tvoje velký ale tak... mahnáty. Má velký nohy. No. Máš velký nohy. Ty. Jinak tohle je, kdyby to bylo tekoucí zlato. No, vypadá tady, možná tohle vypadá složitě, ale není. A není, okej, okay, budem ti věřit. Hele, zase se necpi, jo. Kdy ale? Já to chtěla... Oh! Ty se toho nesmíš dotknout! No, já to chtěla obcat, že... No, já jsem čekala, že to... Ne, že se toho nesmíš dotknout, ale že to je prostě platforma jenom. Aha, no však tekuté zlato, říkáš sama. No dobře, no. To, ale vidíš, teďka si trošku naženu smrti tady. No jsem rád, aspoň něco. Já věřím tomu, že prostě to není až tak těžký, ale já jsem takový jeli to, že jo. No, dobrý. To. Všiml jsi, že už jsou tady několikátý koule? A ty nemůžeš skákat? Ne. Shit. A ty neumíš skákat? Já jsem si trefila ručičkou toho červenýho. Jo, jasně. Víš, já jsem si s tím chtěla podat ruku. Co? Dobrý, mám to. Dobrý, dobrý. Tyjo, máně, teďka jsem měla takovou smrt, že úplně, že se tam třeba nevejdu a že budu muset použít shift lock nebo tak něco. Vidím, že tohle nebylo tak těžké, zkusíme něco těžšího, sakra. Tak šup. Je. Je. Některé teďka lehoučky. Už je takový... Jo, dobře. Ne! Cože to je? Hrozně těžký, jsem říkal. Hrozně těžký, jo? Já si taky myslím. Teďka to máme ještě těžší, tady ještě přeskakuješ, jo? Něco, čeho se nesmíš dotknout. Okay. A přijde mi, že se... Je! Ty bogu, tam byla díra. Fuj, je, Vendo, tvoje oblíbený je tady už je tady po druhé a teď tentokrát jsou tam čtyři. Počkej, co myslíš moje oblíbené? Ne. To je zrovna věc, která vůbec prostě, nevím, nejde to prostě, no. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady je to asi, bych řekla, že možná... Harry, kdo je dole zas? Já jsem tam byla díra. Tam byla díra. Nevadí. To zvládnem. Já to mám. Krása, mám to. Jsem ráda, že teďka k Vendovi nemusím chodit a že to zvládne sám. To neříkej dvakrát. Jo, neříkám. Já teďka přemýšlím, čím půjdu. A zatím nevím, čím půjdu. Sakra, tady se to nedá ochcat, nebo já jsem jeli to. Sázala bych na to druhý. Já taky. Ne, ono to fakt asi, možná teda tadleta. Dobrý, fuj. Tak teďka jsem měla fakt vítr v trenkách. No, sláva, jsem tady. Co máme dále? Klasika. Okej, okay, to je modrá, jasně, červená. A co teď? Nevím. Vidím to na žlutou. Ano. A opět, teďka to zvládnu, teďka to vidím bez žádné smrti, jinak Vendo máš celkem fakt hodně smrtí. Sice jsi to, jak to říct, naskládal, nebo nahromadilo se ti to jenom na jedný vlastně... No, nejen mě, i tobě. Já tam neumřela. Ale ty jsi umřela s mojí postavičkou. No, to sice ano, ale... Ale já doufám, že teď se ti nahromadí tobě smrti, protože já to dal na jeden pokus. No vidíš, já jsem nepřeskočila to divný modrý, nevím co to bylo. Dobrý. To si děláš. Jako vážně jsem u toho umřela. Teďka by bylo super, kdybych se tam jo spavnula. Ale prostě jsem zakupla o nohu. Ty celkem dost to ještě máme před sebou, takže Vendo, pojď, zvládnem to. Ne, že na první pokus, ale na jedno videjko. O, hele, budem chodit po Vendovi. A po Makyně. Tohle úplně zbožňuju, když tam dáte, to je fakt jako top. Myslím si, že nic lepšího na přeskákávání a tak to prostě není.
Je. Dobře. Je. Sakra. Tak tohle bude pro mě asi těžší. Já to mám na první pokus. Super. Já nevím proč, ale vždycky tohle toho strašně panikařím. Jakoby jak to tam jede a vlastně skáčete furt. Jak to a... utíkám. Mám to. Dobrý. Dobře. A opět moje koule. Jinak tenhle ten motiv těch koulí, nebo ten design, tak se mi strašně líbí. Sice je to úplně takový nejvíc obyčejný, ale nevím proč, ale líbí se mi to. Dáme si další lava jumpy, ne? Jasný. To není až tak těžký. Těžký, nebo pro nás bylo asi složitější tam ty dvě věci. A třeba tyhle ty jsou ošklivý koule. To je rezavý takový, no. No, ty nejsou hezký. No, prostě připomíná mi to klasickou stoku, když hrajeme nějaký story. Aspoň to máš tematický. Jo, to jo. Dobrý. Tady nezaškobrtnout, jasný, máme, krása. Jo, teďka jako, počkej, to je nějaký daleko. Počkej. Dobrý. Ani skákat tam nemusíš, můžeš jenom vylíst. No však. No, že jsi předtím chtěl skočit na ten... Já jsem spadl. Obdélník. Je. Dobrý. O, tak tohle je mega dlouhý. Váš, že jsi takhle zariskoval, jo? Dobře, jdu s tebou. Dobrý, mám to. Takže jdu s tebou. Jinak bych asi většinou tohleto neskáču, ani vůbec jako neskáču, že jo? Chápeme se. Ano. Nevím, to mi je takový proti srsti. O, máme tady i dokonce kvízek, tak na tom se těším. Vždycky je zajímavý, co se vlastně o nás dvou můžeme ještě dozvědět, co nevíme. Ukažte, co víte. Jaké bylo první Roblox video od Maky? No. Fashion Famous? No, to mi řekni. Jo, já dobrý. Nevím. Kdo vytvořil mapu? Já nebo. No jasný. No to jako jo, ale Dutch byla jeho přezdívka. Kolik má vydali tu subs? 120. To jsem počítal. Chceš pokračovat? Jasný. To bylo dobrý, sice Venda se netrafil zrovna u svého kanálu, což je fakt divný, anebo dost potupný, Vendo. Sorry, no, jsem na to zapomněl. Teďka jsem zariskovala po druhé. Ty vogo, co to tady jako Maky? Je? Ne! No, jsi nezariskoval? Zariskoval. Až moc, ale. A dopadl jsi blbě. Dobrý, no. Co Maky? Já jsem nic neřekl teďko. No vždyť si předtím, než jsi spadl, tak jsi řekl Maky. No protože jsem umřel. Jo, aha. No tak nic, no jsem čekala, že mi něco povíš. Smrdíš? Do prči, co zrovna jsem chcípla. Já taky. Přesně na tom samém, tyjo. A vždyť jsi byl dál? Ne. Aha. Dobrý, lezu nahoru. Tohle bude asi takový hodně jako dlouhý, bych řekla, a tyhle ty skurky, které musíte mít fakt na milimetry, tak do prčic, já nemám ráda, když musím skákat takhle na ty strany. Čekám tady na Vendu, mám tady jakoby uličku, s kterou na ní počkám. Ulička slávy. Ulička slávy, ano. Takže to nezvorej, protože bych to nechtěla opakovat. Mám to! A ne, kde je cesta? Zkusím ji najít. Ok, zkusíme najít cestu. Sakra. Oknem to asi nepůjde. Tak to zkusíme obejít. Ale hezká roubenka. Taky nevím kudy. Jde to? Jo, přes střechu. No, sakra, teďka jsem nechtěla říkat, aby ji jako Venda našel, že jo? Tam je Makanda zatím. Jo, viděla jsem se sebe. Oho, tak tohle je hodně úzký. Až mi z toho vyletěly vlasy z hlavy. Já myslím, že v oči řekneš. Ne, jo, kdyby i se ti jako rozpad obličej obecně celý, jako Robloxový samozřejmě myslím, tak by to vypadalo hodně hustě taky. No jasně. To by se mi celkem i líbilo umírat. Cože? No takhle to je takový nic moc. Ale jsme u konce, krása. Co tady máme napsaného? Gratuluji vám k dohrání této mapy, děkuji, že jste si ji zahrali. Skoro celá mapa je vytvořená ročně, jestli byste měli podpořit ACR, ale jenom kdo chce, plánuje dělat další mapy. Na ty se určitě mi budeme těšit, takže když tak nám je pošli,
Tohle byla dobrá, tohle byla dobrá. Teda tam ta věc, co Vendovi nešla, tak to byla taková nic moc, ale dobrý. Takže si tak děkujeme moc za mapu. My se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.